To na Ačko. No, máš to vložit. Jaký debil natádí. Podvádí. Já nevím. Ježíš, co to tady děláš? Aničko, ještě pij. Ne, už jsem to hotová. Tak Milenka ještě bude Na pít. Zuzku. Na Zuzku. Lucko, co děláš, honíš, jo? Ne, já mám krámy, já nemůžu. Bude má krámy. Nemůže honit, protože má krámy. Jak to řekne? Prej. Livlon. Ty vole, neházej tady tu trávu, ty debile. Nejsem debil, ty Ty máš píčo. krvavý ucho, že jo? Jo, vidíš Ne, to? já se fotí Protože jak já jsem emo. si to Ale já taky stoupla. jednou normálně. Já jsem si tam dneska Vůbec tápla ani nějakou nevím. kůži. nasadila. Ono mi to tam víc, tak já jsem si to úplně Oni roztrhla. nejsou vůbec opilí. A na náměstí úplně Oni vůbec takový totiž krámy, nechlastají ne? tam. Teda takový krvavý ucho, S ne? kým se fotíš? Počkejte, drž toubu, drž toubu. Aha, já myslím, že s Hanou třeba nebo s někým. Jo, ty jsi hrozný prase. Já jsem prase. Tam byl vidět To jenom chci nos. taky. Já občas taky, jako Aňka jsem se takový. mnou. Kde jsi vzala tu aplikaci? To Kde jsi stáhlo. vzala tu aplikaci? Jsem vztahla. Dělej mi si chcem vyfotit se Zuzkou. Ty to vypadáš jak kekel. Že jo? No to jo. Už jsme tam vložíme.